Bývalí vývojáři studia Blizzard představili společně s dalšími veterány herního průmyslu nové mírumilovné MMO Palia. Možná je konečně čas pověsit zbraně na hřebík a začít se věnovat pěstování kytiček. Palworld zodpoví palčivou otázku na to, jak by vypadal realistický svět Pokémonů. Zotročte je všechny, děcka! Ark Survival Evolved dostal finální rozšíření. Trochu to vypadá, jako by Aloy utekli dinosauři. Pojď sem, budeme kamarádi! Nový Battlefield se zřejmě nebude brát moc vážně a taky nebude mít single player. A na staré generaci konzolí si ho zahrajete jen s polovičním počtem hráčů. Ale EA už s ním má plány na rok dopředu. Hurá! Probíhá další kolo E3. Na našem webu replaytv.cz teď najdete soutěž o parádní deskovky, tak nám tam nechte pod E3 novinkami komentář a taky se zapojte. Můžu taky soutěžit? Nebo nechat soutěžit aspoň lotinku? Prosím, smutně koukám. Foul tarnished.